Zpěvačka s polskými kořeny Eva Farná oslavila 18. narozeniny. Rádio Impuls je mediálním partnerem jediného koncertu Evy Farné v České republice k jejím 18. Eva je s náma ve studiu. Ahoj. Ahoj. Jak se máš? Mám se. Jak je ti 18, tak je to je? Cítím se staře? To jsem... Já jsem vůbec nečekal, že takhle odpovíš. Fakt, no. Jak to nechci, aby si cítila staře. Polští nebo čeští kluci? Kluci. Máš řidičák? Ještě mi zbývají 3 jízdy. Super, koho máš teď nejraději? Maminku a tatínka. Kolik řečí umíš? Český, anglicky a učím se francouzsky. Máme i polské posluchače, můžeš je pozdravit? Super.